Tak čus kamarádi, zase začínáme na mobilu dneska. Ukážu vám snídaní. Dneska to není šlichta. Máme tady 2 celé vajíčka, vaječný bylky, trošku zelených lusků, nebo jak se tomu říká česky, tam mám pod tím salsu, vločky, jenom 40 gramů vloček, půl banánu, borůvky a mandlový máslo. Teď snídaně nějakou dobu, občas si místo vloček dám šlichtu a jinak prostě vajíčka se jenom do té šlichty, že jo. A to mám nejradši, že mám prostě 2 jídla, jedno slaný, jedno sladký, takže vločky, vajíčka je super. Takže v dnešní epizodě se podíváme, jak si zařídit v Americe PO Box neboli osobní mailbox. Jdem na to. Takže kamarádi, jak jsem říkal, jdeme se zařídit PO Box, je to super věc. Když cestujete, nebo když prostě nemáte čas, nebo nemáte dobrý místo doma, nebo nejste prostě nevěříte tomu té poštovní schránce, ve které jste, a tak si můžete zařídit PO Box nebo Personal Mailbox, to jmenuje PMB, a to zařídíme tady v UPS Store, to je něco jak FedEx, nebo prostě Česká pošta, jak máš tady UPS, a oni tam mají normální mailboxy, který si pronajmeš, a my teď s Amy plánujeme nějaký zajímavý věci, jak jsem říkal, v říjnu, takže potřebujeme PO Box, takže jdem na to. Takže tohle je naše nová poštovní schránka, která mám na to, docela velká. Nebo vám ukázal adresu. A teď tady máme chodit dopisy, když prostě budeme někde pryč, nebo nebudeme prostě mít možnost si to vyzvednout doma, tak nám to tady uschovaj a tam si to pak vyzvedneme, takže jo. Adresu vám nedám. Takže další zastávka, kamarádi, je Nutrition Store, Supplement Store, doplňky stravy, protože potřebuju trhačky nový a potřebuju přetréninkovku. Tak hele, a moje nejoblíbenější, když nemám nic namíchanýho, potřebuju něco udělaného už takhle v plechovce, lepší než energy drink. To jsou tady ty bengy. Já nevím, jaký si vemu. Lehčeli ho, že tady ty bengy, kámo, mají asi 300 mg kofeinu, takže to pořádný nakopávač. Oh babe, there's nuance. Oh, there's nuance. You don't like mint. Takže kamarádi, tady mají tolik proteinových tyčinek, to je úplně neskutečný. Máme tady nový příchutě, by. Peanut butter chocolate chip, yeah. Mint. I wanna try this one. Oh, proteinový pudink. My to bohužel tady nic z toho nemůžem, takže mám si jenom pro tenhle ten přetréninkovku, kofi, by. Tak nějaký trhačky, já mám teď tyhle, ty Versa Grips, jenže ty jsou tady kožený a padá mi z ruky, když se mi začnou potit ruce, takže potřebuji normálně starý, klasický. Takže hele, jeli jsme, po cestě jsem slyšel nějakou ránu, otevřu kufr, babe, look. Šodem. To je díra v autě, takže asi tam včera neudělali úplně správnou práci na tom. Ale tohle, kamarádi, jsou moje nejoblíbenější trhačky, prostě úplně obyčejný. Nic prostě na nich není, takhle jenom provlečeš to tady. That's big enough? Yeah, I love those, babe, those are just so basic and so good. Prostě obyčejný trhačky, žádný tam žádný válečky, žádný kůže, žádný kraviny, tady to prostě drží. A musím vám říct, kamarádi, že tohle to není žádná reklama, nikdo mi za to nezaplatil, ale nejlepší protein, nejlíp chutnající protein na světě je od Dymatize teď. Máme ten Dymatize Casein, z toho si děláme, kámo, shakey, to je úplně nejlepší. A pak máme ten Dymatize, máme příchuť birthday cake, od Dymatize normální ten izolát, a je to tak dobrý. A go babe. Tak kamarádi, poslední zastávka, než půjdeme do gymu, je tady, ve storage, ve skladech. Minule, už jste tady viděli to video Válka skladu, co jsem dělal s Michalem, tak to bylo tady a my se tady se jimi teď kupujeme sklad. Takže máme storage ty velký 5 stop, krát 10 stop, takže to je asi jak prostě parkovací místo na auto. A ukážu vám to někdy jindy, protože tam budeme teď stěhovat nějaký věci, teď tam nebudu chodit, protože jdeme do gymu, babe, jdeme do gymu. Fuj. Yeah? Babe, it's, I was, when I was getting it, it looked good because it's black and red, but then I was like, black cherry and vanilla. Kámo, vyšeň a vanilka dohromady. That might be good. Let me taste. You like it? Yeah, I think that's good. Okay. Get out of here.
Takže kámo, jedeme deadlifty, mrtvý tahy, dneska je leg day. A jak jsem říkal, pásy beru jenom na nejtěžší sety. To znamená, mám tam 225 kg, což je pro mě docela dost. Dával jsem to, ale i když mi bylo 19 let, před 6 lety, jsem tohle to zvednul. A teď si to dávám taky. A beru si, jak jsem říkal, ten pásy beru jenom na ty nejtěžší cviky, kámo. Občas je hardcore zapnout. Tak jo, jdeme na to. Musím nějaký 2-3 opakováníčka. Přijel jsem se ještě 20 kg, takže dohromady 245 kg a už tam nic nevyjde, koukni na to. Je to narvaný, kámo, až úplně na kraj. Tohle snad udrží, jo. Tak hele, jak probíhá můj nejoblíbenější cvik na nohy. Dám si deadlifty, jedu až do maximálky nebo do dvou opakování. To je co nejtěžší, pak dřepy, 5 sérií po 8 opakováních, takže trošku lehčí váha. A pak leg press, ještě lehčí váha a jedu 4 série po 12 opakováních. Vím, jak jede deadlifty. Já mi zvláštně, jak to tělo funguje. Včera jsem to vlastně nejméně za celou svoji přípravu. Jak jsem nestíhal jíst včera, chtěl si jenom 2000 kalorií. A kouhni na to. Nakládám si tam kávo tolik kotoučů. A jenom na všechno větší váhy, prostě to je zajímavý. To tělo prostě se nedá předpovídat, co udělá. Občas se cítíš dobře, jsi silný, občas jsi špatně. A včera prostě jsem si toho málo, mám hlad teď. A jsem silný jako prase. Go, babe, work. Takže hele, ještě pořád mi to nestačí. Poslední serku na tomhle. Si dám 10 kotoučema na každé straně. To znamená 20 kg kotouče, 200, 400 kg celkem. A nevím, zkusím těch 10 opakování zmáknout, no. Jdu dělat 12. Takže kámo, hodně lidí se mě ptalo, co dělám na můj široký pás. A moc věcí, co na to dělat není, jsou nějaký drastický metody, jakože některý lidi nosí, nebo holky nosí takový ten pás, co ti stahuje, nebo jak se to teď říká, prostě tady, že tomu říkají waistband tady v angličtině, stahuje ti prostě břicho, ty orgány ti natlačí někam nahoru do hrudi, a pak máš větší pás, ale to musíš nosit každý den strašně moc a je to nezdravý. Co já dělám, se jmenou vakua, je to prostě jako vysavač, a že nadechuješ a vydechuješ, že nadechneš, vypoukneš břicho, vydechneš, zapouhneš břicho. Pum, pum. Nadechneš, vydechneš. A pak vydechneš všechno, co v sobě máš. Stáhneš břicho co nejvíc a držíš to. A dělám to takhle před tom, takže je. Nádech, výdech. Nádech, výdech. Nádech a pořádnej výdech. Tak. Ale pak ještě třeba 3x, pak si dáš pauzu, pak zase 3x, pak si dáš pauzu, třeba 3 série, pak postupně 4 série. How was your workout, huh? Ne. Pretty good? Ne. Takže kamarádi, super leg day. Břicho jsem si dal. My jsme si s Amy dali kardio ráno, že jsme se proběhnul, to bylo úplně, já jsem úplně umíral. Jenom 20 minut běh. Já jsem umíral, protože Amy má tempo, Amy má teď lepší kondičku, než já musím přiznat. A jdeme domů. A jdeme se najíst! Takže potréninkové jídlo, tuňák, rýže, salsa a okurky. Takže kámo, tohle je náš život, kuchyně to. Všude si se otáháme tady tu tašku a máme jídla, vodu. Tady to je kámo light balsamic dressing. Není to dressing, takový, it's not dressing, babe, right? What do you mean? It is. Salad dressing? Vinaigrette, that's what it is. Balsamic vinaigrette, eh? Má to málo tuku, málo sacharidu a je to super ochucovadlo. Jinak si můžeš normálně použít prostě ocet nebo něco takového do salátu a tak, aby to uchytilo bez kalorií. Čau!
Look at that cutie over there. What's your name, huh? How you doing? Did you see the hitch? I see it now. Look at it. Look how cute it is. Where are we, babe? At an RV show where there's 10 people. Já tady vůbec nikdo není, ale je tady asi, tak já nevím, 10 aut, to je všechno. 10 aut a píšou tady, že to je největší RV show roku. Let's go. Tak jdeme se konou dovnitř do prvního koně, teda ani z bobří. Tak jsem tady v prvním RVčku, tohle je bobří, má to asi 10 000 liber, asi 5 tun to má. Takže my to s tím naším autem neutáhneme, ale koně na to, tady máš prostě ložnici, zavřený všechno, koupelnu, kuchyň a tady moje otevřeš dveře. Tady jsou to moje dveře, takže to je jako prostě úplně jako byt, otevřeš to. Tady máš garáž, takže tady můžeš mít třeba čtyřkolky nebo různý hračky, motorku tady můžeš mít, máš tady další záchod. Takže v tomhle se dá úplně normálně bydlet, je to prostě jak byt. Jdeme se mnou do dalšího kamarádi. A tady ten typ, co se koukáme teď. Tohle ten typ, to jsou takový, říká se jim garážový RV, protože jsou takový otevřený, není to moc jako pohodlný jako ten, co chce Miss Amy, ale můžeš si tady právě zaparkovat nějaký hračky prostě, klidně motorku tady můžeš zaparkovat a je to strašně prostorný, je to úplně bubří. They might like these ones because they've got big kitchen space. Yeah. But they're not, yeah. And they're huge though, yeah. Open up the closet, see how much space. Yeah. But like they're so roomy, you know. I don't know if we need so much like space. You know? We don't have toys. Oh, the length? Yeah, no. No, like there's not an, you know, our one. Let's check out the ones we want. Takže kamarádi, tohle je jeden z těch, my máme problém, že musí být do 6000 liber ten přívěs, aby jsme ho mohli táhnout za naším BMWčkem. Tady ten zrovna jde, tady ten třeba stojí, myslím, že nějakých 30 000 dolarů, znamená 600 000 korun, což ale na RV není tak špatný, myslím, že 600 000 korun a můžeš tady bydlet, je to tvůj dům, nemusíš platit nájem, protože v Kalifornii nájem je 3 000 dolarů. Takže za 10 měsíců máš splacený tady to jenom nájmem v Kalifornii. Koukni teda na to, máš tady obří sink, ta kuchyně je úplně úžasná a postel obří tady to. Tohle se jako se vyšupuje, když chceš jet, tak to zašoupneš a jedeš a pak když zastavíš někde v nějakém parku nebo tak, kempuješ, tak to vyšoupneš a tady obří, tady si krásně podívám notebook, že jo, budu tady editovat videa. Tohle jste úplně libovka, kamarádi, takže tady ten babe, I like this one the most. Yeah? Yeah. Kamarádi, my hledáme nějaký, co má tady to napsáno ultralight, protože naše auto může utáhnout 6000 liber. Tady ten je teda moc velký, moc těžký, ale jenom pro zajímavost vám ho Amy ukáže. Okay, Amy, show them. Let's take a look inside. Ooh, this one's got a nice big... 8000 pounds, babe. I know. Oh my god. This is insane. It has a carpet, babe. Yeah, look at all these drawers. And mirrors. This closet. Oh my god. Wait, how do you open this it? This one's awesome. Hole to open. Break it. Oh. Look at this closet space. Okay. Continue the tour, babe. Okay. Look at this nice big bathroom, dual entry. Oh, it's, yeah. That is and a big nice bathroom. Spacious shower. Babe, did you see the living room? Oh my god. There's so much space. Look, two rocking chairs. This is literally a home. Maybe we should get a truck and go really big. Yeah. No, this is awesome. I want, babe, I think I want this brand. Look, there's even a fireplace. Oh, fireplace, TV. This kitchen has a freaking island. Yeah. In an island. A little stool, too. This is awesome. Sale price, $40,000. How much? Oh, it's only $40? Yeah. It's not that much. Are you good? Yeah. Říkám, tady je televize, tohle je další, tady tomu říkají nějak jako toy RV, babe, jak to říkali? Toy hauler. Toy hauler, takže to prostě tahá hračky, to vám ukážu hned, pojďte sem. Tady je takovýhle obří prostor, kde si tady můžeš vlastně mít prostě ty čtyřkolky a tohle z toho. Schválně koukneme, kolik tady ten stojí, protože tenhle je obří.
kámo, $64,000, takže $1,250,000 stojí tady ten. Je to obří, má tady prostě snad 3 pokoje. Babe, did you see this couch? Yeah, oh, is that like massage chairs or something? Yeah. Or recliners? It's like a movie theater in an RV. Kámo, taková, babe, did you have a kitchen? Yeah. Tohle je insane, tohle to bohužel nemůžeme. Řekli nám, že nemůžeme tahat delší než tak 21 stop, protože je to nebezpečný, protože naše auto má kola u sebe, není to truck, není to pickup truck, má kola u sebe, že budeme muset jako být menší než jsme chtěli, ale aspoň to bude lehčí s tím řídit a bude to lepší, takže budeme mít tak 21 stop. Takže kamarádi, snaží se nás tam ukecat, ať to hned koupíme. Já samozřejmě tohle to bych nikdy neudělal, protože oni úplně. A tohle, protože tohle byla dražší cena alumínia teď hliníku, proto to bude dražší, takže to kup teď a teď a teď. Sorry. A to jsem samozřejmě neudělal. Ale nějak přemýšlíme, že bychom to udělali už dřív a udělali jsme něco neskutečného. Že bychom jeli, máme 3 soutěže. Že bychom na ty 2 soutěže, co máme v Americe, jeli z RV. Místo hotelu jsme zaparkovali tam RV a jeli soutěžit z obytňáku, prostě ká bodybuilding z obytňáku. To bylo neskutečný. No uvidíme, musíme tady si zjistit plány, jestli to vůbec jde udělat. What do you think, babe? Huh? What? We can compete from the RV? Yeah. Kiki, my se stěhujeme se do obytňáku. Těšíš se na to? Těšíš se na to, Kiki? Takže kamarádi, koukali jsme tady na internet a je to pravda, stane se to. Já a Amy se stěhujeme do obytního přívěsu, to znamená, že vezmeme to BMWčko. Za to připevně obytný přívěs, který budeme tak 21 na 22 stop, uvidíme nějaký lehčí, že znamená nějakých do 4000 liber se budeme snažit, protože to BMWčko utáhne 6000 liber. A já se tady namaluju, protože tohle se stane, kamarádi, já tomu věřím, vím, že se stane, protože stane celou Ameriku. Babe, every single state in the United States will go there. OK? Yep. And then we go to Canada. Každý stát v Americe s Amy procestujeme. Protože my jsme furt nevěděli. Přestěhujeme se na Floridu, nepřestěhujeme se na Floridu. Teď najednou, hele, co když jsme koupili RV a můžeme se přestěhovat kamkoliv úplně chcem. Takže, naše RV bude vypadat asi takhle, jo. Tady je BMWčko. Pip, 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 pip. Is this an RV? No. That's a BMW. That's not what our BMW looks like. Tady přivěsíme. Oh boy. It was like something like curve. This. Oop. That was pretty good. Okay. Yeah, can you finish it? Wheel wells? Two wheels. Let's make it two wheels. I don't know if it's gonna have two wheels. Oop. That's okay. It. There's not too bad. Doors here, let's say. Or here. Here. There's a door. There's some windows. Oh, this is pretty good. I did good. Okay. Don't overdo it. There's a huge satellite. It's not that big. And there's an antenna. There's not an antenna. There's an air conditioner. Yeah. Okay. And there's this huge spoiler. What? Okay. Takže, tohle je naše RV. Počkej, tady napíšu. Není to RV. To je jedno, co to je. Prostě tady to. Teď jsem se koukal na internetu a najdem s Amy nějaký za $20,000. Takže nemá cenu si to půjčovat, protože jsme se chtěli půjčit. Ale když jsme teď šli se na nějakou hru, tak jsme si jistí prostě, že to uděláme, že to stane. Takže procestujeme celou Ameriku v tadyto obytňáku. Takže nejvíc jsme si zamluvili Airstreamy, to vám ukážu v dalším videu, protože se na ně půjdem kouknout, ale jsou moc drahý, takže do těch ještě nepůjdem. Ale už máme vybraný tak cca, jaký chceme, a to asi tak 21 stop, a bude to strašná sranda. A I gotta film paint us there, babe. Oh, I gotta draw us over there. Okay, you're here, in the window. Yeah, waving. I'm bald. Oh, what? And I'm here. Seriously, what is that hair? What is that hair? It looks like I have dreads. And what is your hair? Tak, tady jsme tady v RVčku a tohle co se kamarádi stane. No, I forgot about Kiki, babe. What? Kiki, I forgot about you. Kiki má tady okýnko. Kiki. Where's her tail? How does the tail look? Just long. Tak, tady je Kiki, hele, všichni se tam nastěhujeme. A víte, co je na tom to nejlepší? My půjdeme soutěžit v RVčku, takže už,
už za 2 měsíce se stěhujeme do tady toho trailu, do tady toho přívěsu. Jedeme do Pittsburghu, přes celou Ameriku pojedeme do Pittsburghu, budeme soutěžit, tam buď získáme tu IFBB profi kartu, nebo pak jedeme zpátky z Pittsburghu, z East Coastu, jedeme zpátky do Las Vegas. Tam bude další soutěž a tam můžeme dostat profi kartu. A všechno to uděláme přívěsu, budeme prepovat přívěsu, přibrát si jídla, budeme dělat kardio venku někde, prostě kdekoliv budeme, tak tam uděláme kardio. A bude to to nejlepší, kamarádi, co jsme kdy mohli zažít. Takže, vizualizace je jasná, každý den se tady na to koukneme, na náš sen prostě, a užijem si tady ten zbytek roku. Vy, kamarádi, si plňte svoje sny a ještě, Ivy vám řekne, jak se na to těší. Babe, are you excited for this? Mm-hmm. Really excited? Yeah. It's gonna be so That's exciting. That's why I convinced you to get it earlier than we were supposed to. Yeah, to je pravda. Ivy, hold it. Yeah? Wow. My jsme to chtěli vzít až po všech soutěžích se vrátit, až v říjnu to udělat. Ale nakonec jsme změnili plán, kamarádi. A už za 2 měsíce se stěhujeme do obyťáku, já tomu nemůžu věřit. To bude sranda, to bude největší sranda, těším se na nový videa, musíme nějak vyřešit internet a tady ty různý věci, ale bude to super. Tak jo, vy kamarádi, si plňte svoje sny, ať už to je bydlet někde příkopě, nebo bydlet nějaký dodávce, nebo bydlet tady v obyťáku s kočkou, je to úplně jedno, mějte se dobře, plňte své sny. So you don't know what you're doing, and the walls are closing in. Just remember where we're going, and remember where we've been.